Tak zdravím zase z topolové plantáže na Ukrajině. Tady jsme nasázeli v tomhle bloku letos během dubna až května, bohužel, protože to bylo moc mokrý, asi 15 hektarů z metrovek. A po tom prvním roce to všechno vypadá takhle. Naprostá nádhera. Akorát teda přiznám kraje, kde se sázelo už úplně ke konci, to bylo úplně příšerný, to už chcípali i ty hole, tak jsou menší, ale přežilo to. Ale třeba tahleta potvora, vidíte, jak to sázíme my, jo, tou naší mašinou, prostě to bylo 80 v zemi, ta metrovka. Tady se to klukům podařilo takhle hluboko, jo, ty vršky vždycky uschnou. No ale tahle metrovka, koukejte od spodu, když se k tomu kolega opět postaví, Pavlo, can you go there, please? Jo, tak ten kluk má 180, to je prostě přes 4 metry, ale je to jeden z největších tady z kraje. No počká, to byl tenhle ten byl ještě ten větší, a to je úplně jedno, to je prostě vás úplně jedno. Prostě jak to má přes 2,5 metru v průměru po tom prvním roce, tak je to úplně super. Takže teďka máme, dneska je 2. listopadu. Každá hůl přežila, a tady je nějaká špatná, možná s diskama ji pak přijeli, ale přežilo to. A takovou máme zkušenost, že tohle příští rok udělá 3 metry jak nic. No ale jak budou veliký tyhle cty, to jsem teda zvědavej. Už se přiznám se, že už jsem jednou viděl větší, to jsme zkoušeli tehda za Melitopolem, jenže to bylo plocha, kde pak nateklo jezero a ty stromy, které k tomu jezeru byly nejblíž, zhruba do 50 metrů, tak měli po prvním roce na spodu nějakých až 7 cm, to bylo neuvěřitelné. Tenhle ten má třeba 4, no ale další 3,5, možná víc z něj koukaj, metrů. No, to je úžasný. Takže když někdo tvrdí, že ty hole nerostou, rostou mnohem lépe a mnohem jednodušeji, a hlavně bez obav s tím odplevelováním. Tady jsme to jednou proježdili diskama. Jo, po výsadbě. Takže úplně špica. A nám to vůbec nevadí, že to je rozvětvený. A ani tomu, kdo by to měl na dřevo, by to moc vadit nemuselo, protože jak vidíte, konkurenční prut má dejme tomu 2,5, tenhle má nějakých 3,5, 3. Prostě tenhle pak bude hlavním stromem, ale je dost možný, že třeba během 5 let tyhle ještě budou žít, ty boční. Takže z toho může být dvoják, třeba tenhle bude asi určitě dvoják. Ne, nebude to dvoják, to jsou totiž dva stromy, to kluci takhle nasázeli blízko hole vedle sebe, jak to sázeli. Jo, vidíte, jak to máme na husto, to je totiž na matečnici tady, takže nám to vůbec nevadí, my to stejně příští rok všechno seřízneme a už z toho pak tady bude sadba ze 100 hektarů. Takže to nám nevadí, že to je rozvětvený, ale tohleto je prostě špice. Tohleto... Já jsem tady poprvé v této části letos, my jsme vždycky jezdili na druhou stranu, kde to je prostě o půl metru, veš, ten pozemek, bylo to trošku suší asi. No a tohle je úžasný. To je úžasný, no. Hustotu tady máme nějakých 12 000 na hektar. Ale to je z důvodu, že to je na tu matečnici, jinak prostě těch holí na dřevo dneska už já bych nechával kolem 4 000 a nechal bych třeba 7letý cyklus místo 5letýho. Ale to je z důvodu, když to pak chcem na štěpku. No a jo, ještě jedna věc je úplně super, tak tady na té Ukrajině prostě naštěstí není zvěř, která by to likvidovala. No tady to kluci nevím, co prostě sázeli nějak divně, že to je takový špatnější, ale to vás nevadí. Tohle ty mrzáci příští rok vyrostou jako víno.